Kruci. Sakra. To je otevřený? Kam teď? Čupka jedna. Někde tady sakra musí být. To není možné, že by se jen tak vypařil. Jak se z toho pádu mohl jen tak zvednout? Je to divný. Měl si vzít psa, sakra. Jak jsem mohl, Hergo, tušit, že to takhle dopadne, hm? No jo. Kde ten hajzl může být? Kde jsi, sakra? Vylez! Sakra, hledaj mě. Neřvi, nebo ho vyplašíš. Ale no jo. Co to tady je? Ty vole, to bude hluboký. Že bych se tam schoval? Vím, že tady někde jsi! Risknu to. Blbá ruka. Hele, řekni mi, že jsi z toho pádu nic nezlomil. To musel. Nohu nebo ruku určitě. Tak kde sakra může být? Nejhorší je, že je tma. Není vidět ani na krok. A tyhle baterky jsou úplně k ničemu. Hele, rozejdeme se. Já půjdu tudy a ty tudy má. Jo, to bude lepší. Celou dobu jdeme spolu. Tak vidíš. Ani kapka krve. To není možný. Nebo v té tmě nejde nic vidět. Cože? Tady seš! Hele, tady máš baterku. A nech mě. Hráblo ti? V tom křovi byl divočák. Co směješ? Mohl mi ublížit. Dal jsem mu baterku a nechal mě být. Ježiši, to je vůl. Čemu sakra bude praseti baterka? Hele, zapomeň na tuhle událost. Baterku dá svini. Já se picnu. Hele, klid. Hele, co to tu je? Moment. Vypadá to na nějaký kanál. Kanál v lese? Kousek nedaleko je vodárna, tak to asi k tomu patří. Hele, zkus do toho kanálu zasvítit. Sakra. Ani hovno, to tam nedosvítí. Co to fasujeme za šmíry? Myslíš, že tam je schovaný? Počkat? Ano, je tam někdo? Vidíš, nikdo tam není. Co když tam je ale schovaný? Myslíš, že by lezl do hlubokého kanálu? To má tak asi kolik. Moment, hodím tam balónek. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, dvacet. Má to 20 metrů. Asi. Seš si jistý? Přibližně. Ale vypadá to, že tam voda není. Zatímco se tady vybavujeme, už může být někde v Moskvě. Jdem dál. Blbost. Spíš někde na poli. To byla jen metafora, blbe. Snad se odsud dostanu. Tohle už je další oblast, která vybuchla plynem. Co se to sakra děje? Hořelo to teda pořádně. Jo, ani ty pěkný závěsy, co měli v ložnici, jsem nestihl zachránit. Ať tě ani nenapadne tady něco krást, nebo poletíš na hodinu. Veliteli, ty závěsy by už jim byly stejně k ničemu. Mohl by si mít k ním úctu? Vypadají hrozně. Máš pravdu, schytali to opravdu hrozně. A ta holčička vypadá, jako by se smála. Ty zatarasy tu dali fakt chytře. Za to jim zataras ten požárnický vůz. Jo. Pane bože, tady to vypadá. Jo, hůř než moje matka. Můžeme jít dovnitř? Jistě, pojďte za námi. Děkujem. Ježiši, zatraceně.
Promiňte, kytičky. Jardo, pořádně to ze sebe vyklop. Běž do... Snad sneseš trochu spáleniny, ne? Ty vole, viděl jsi, jak vypadali? To není jako spálená topinka, to je... Ano, to je mnohem horší, chápu. No vidíš, kdyby tohle moje máti viděla, tak by... Tak by se taky poblila, chápu. No, už je to lepší. No konečně se do toho pustíme. Bože! A, ty jsi poblil! Hele, víš co, Jarno? Běž radši na vzduch. A kde asi tak jsem? Myslím jako úplně mimo ty spáleniny. Hele, fakt promiň. Budeš to muset zvládnout sám, Igore. No co mám s tebou dělat? Ježiš, kdyby to alespoň tak nesmrdělo. Mrtvoli nevoněj, ale smrděj. A až vy budete mrtví, tak taky budete smrdět. Jo, ale určitě ne takhle. To je fakt. Takže další výbuch plynu? Ano, vypadá to tak a byla to zase opět nehoda. A co hlavní uzávěr? S hlavním uzávěrem plynu nikdo nereguloval. Tudíž? Tudíž se nikdo nepokoušel o žhářství. Ledaže by někdo něco neudělal se sporákem. Či je to ledum? Zvonky byly upálené, takže to momentálně zjistit nemohu. Pak vám to zjistím. Dobře. Já se tu ještě porozhlédnu. Ještě jedna věc, soudruh strážníku. Ano? Jedna věc mi ale vrtá hlavou. Pojďte za mnou. Ani se tu člověk v klidu nevymočí. Ještě musím držet ten strop. A to tady tahle brána. A co s ní? Když si všimnete, výbuch vůbec nepoškodil plot. A ani ten živý. Ale brána pro hvězd je. Správně. A podívejte se, čerstvé stopy od kol. Vypadá to, jako by někdo tuto jel autem. Skutečně. Až zjistíte toho majitele, tak já pak zjistím to auto. Tohle auto prodat, tak mám nějaké peníze v kapse. Ani není pořádně ojeté. Kolik má odjeto? 297 kilometrů? Ten s tím teda moc nejezdí. A vypadá to, že to má přímo nové. Oni jsou fakt pryč? Měl bych radši zmizet. Kam teď, sakra? Musím se někde schovat. Je to tady všude nebezpečné. Jaké je vaše telefonní číslo, prosím vás? Já nevím. To nevadí. Podívám se do seznamu. Snad už toho grázla našli. Já taky doufám. A, tady to mají. Jaké je vaše příjmení? Konečná. Konečný Josef? Asi ano. Tak to zkusíme. Prosím, dovolal jsem se správně Josefu Konečnému? Ano, máte už moji ženu? S potěšením vám musím oznámit, že se nám ji podařilo dostat. Můžu k vám na bezpečnost přijet? Samozřejmě, moc děkuju. Nemusíte děkovat, je to naše povinnost. Takže vás můžem dnes očekávat? Jistě, tak dobře, zatím naschle. Naschle.
Jirko, maminka je v pořádku. Už je na policajtech. Tak to mi spadl kámen ze srdce. Můžeme jít za ní? No samozřejmě, jdeme. Dále. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahoj, zlato. Jsem moc rád, že ti ten hajzl nic neudělal. Mami, já jsem měl u tebe strašný strach. Já jsem moc ráda, že vás zase vidím. Co ti ten hajzl udělal? Vaše žena se snažila uniknout, ale ten parchant ji ublížil. Chytli jste toho všiváka? To zatím ještě nevíme. Vaše žena ho trochu nohou pošťouchla a ten únosce spadl z útesu. Zázrakem ten previd unikl. Takže je na útěku? Vypadá to tak. Ale buďte v klidu. Naši dva skvělí kriminalisté prohledávají celý les. Alespoň že tak. A říkáte, že spadl z útesu, jo? Ano. Divné je, jak se mohl tak rychle vzdálit. A moje žena, doufám, nepůjde do vězení. Nebojte, už bude moct jít domů. Jednala pouze v sebeobraně. Kdo ví, třeba by to bylo naopak a sletěla by z toho útesu vaše žena. Ještě, že to dobře dopadlo. Kde je můj syn Lukáš? Kdo, prosím? Držíte tady někde našeho syna? Nevím, o kom to mluvíte. Kradl morfium. Pak, to já nevím, jestli tady je. To totiž nespadá do mojí kompetence. Aha, rozumím. Pitomá ruka. Ty vole! Co je? Ty vypadáš. Co jsi dělal? Můžu dál? Pojď. Ty vole, ty tu máš motorku? Jo, radši mám v bytě. Bojím se, že by mi nějaký Romák šlohnul. Ty jdeš proti naší komunitě? Znáš to přísloví, kterým se my Romové řídíme? Každý sám za sebe? No, nevím, jestli je to přísloví, ale znám tu větu. Hele, dej mi taky cigo. Ještě jedno bych měl na krabicách. Dík. A co pak, že máš rozbitý ksicht? Někdo ti dal po hubě? Jo, nějací idioti. Hele, nemohl bych u tebe bydlet? No to by nebyl problém, ale ne jak dlouho. Měsíc, dva. Cože? To je moc, vole. Já ti to pak zaceluju, až budou prachy. A proč tak nadlouho? Problémy doma. Takže, ty mi nevěříš, jo? Jo, věřím, co šilíš? To nemůžu ani udělat. Jo, v pohovole. Takže můžu tady bydlet? To je co? Kurva jo! No to jsem chtěl slyšet. Neraduj se, nebo si to ještě rozmyslím. Ty taky děláš. Hele, pustíme videohry, ne? Tak jo, podej mi joystick. Kurva, ještě sluhu mu budu dělat. Sežer si ten joystick. Nemám hlad. Co máš za hry? Motorky. Je to pro dva? Ne, ale můžeme se střídat. Dobrá, tak začnu první. To jsou moje videohry, takže já první. Jo, jak chceš. Vole. Ty vole, takové skoky, to si děláš prdel. Nedělám, dvě. Kurva, seš borec. Ty vole, málem bych zapomněl, kde budeš spát? Tady na gauči, ne? Jo, ještě by si mi pouštěl bednu na noc, co? Jo, rád sleduji zrnění, tak na to zapomeň. Já jsem viděl u vchodu matrace. To chceš jako spat na matračkách zvenku? Klidně. No tak si pro něj jdi. Co to? To si děláš prdel! Vstávej vzede! No mě to bude... Příživník! Příživník! Hajzle! Příště nech moje matračky na pokoji, jo? Parchant košovny. Tak se mi dobře na nich spalo. Aha.
pak to tu máme. Ale. Tak vstávej. Dobrý večer. Soudruhu, máte zaměstnání? Jo, topič. Mohl byste mi ukázat vaši legitimaci? Já už ji nemám. Nastupte do vozu. Příživníky tady nehodláme trpět. V kriminále si zapracujete. Do zimy tam je práce dost. I přes zimu. Jsou dobré, ne? Moment. Smrdí, jak kdyby je pochcal čokl. Já to neřeším. Dobrou. Co? Dobrou. Bože, za co mě trestáš? Konečně zase vidím domov. Vítám tě zpátky, Hani. Myslíte si, že tam bracha bude zavřený dlouho? Já nevím, Jirko. Já se na tu bezpečnost zítra zastavím. Pojedu s tebou. Já taky. Chtěl bych vidět svého brachu. Ne, ty ne. Dneska si nebyl ve škole. Jsem zvědavý, co napíšem do učňovky. A proč nemůžu vidět bratra? Ještě ani nevíme, jestli ho uvidíme. To by si měl další nepřítomný den. A ještě k tomu zbytečně. Já se půjdu vykoupat. Potřebuji se odreagovat. Tak běž. Nech toho sakra, uděláš blbý pohyb, nemáš to v hlavě. Jo. Říkej mi, drsňáku, ty vole. Josefovi. Nebo radši ne. Já se z toho zblázním. Tohle bude fakt pruseru, velitele. Ani mi o tom nemluv. Soudruzi. Sakra. K čertu. Do hajzlu! Kriste, pane! Jak je to sakra možný? Nemůžem tomu uvěřit, prostě zmizel jak pára nad hrncem. On je snad fantomas, ne? Tady Ondru vyděsilo prase. U Božáku! Skutečně? Kam si myslíš, že jdeš? Nepotřebuji poslouchat, jak se mi smějete. Tak běžte. Ticho! Toho hajzla najdeme. Kdyby to mělo být to poslední, co v tomhle blbým životě uděláme. Kde jsi? Co za tou kytkou děláš? Testuji kryti, ale jak koukám, nezdařilo se to. Tohle je moc. Tohle je opravdu moc. Vůbec mi to ty všiváku nedalo spát. Nemůžu uvěřit, jak si mohl přesvědčit mého kamaráda, aby ti tam dovolil krást. Kdybych ti něco o něm řekl, tak by to kamarád nebyl. Co jsi to řekl? Tak ty budeš ještě ke všemu na mě drzý, jo? Já jen. Ty jen co?
ten doktor zneužil mámu. Au! Jak to mluvíš? To je pravda, tati. Lžeš? Jak by se mi ho teda podařilo přesvědčit? Tak tohle přehnal. A ty? Ty tady budeš zamčený. Nehneš se ani na krok, dokud se tady to všechno nedořeší. A modli se, ať mluvíš pravdu. Tady nebudu! Kde jsi byl včera? Ale rodinné důvody. Copak, dělal jsi oběd? Haha, koukám, že se to tu nějak změnilo. Stěhovali jsme a ty ses ulel, ty parchante. Ale, alespoň jste makali. Mluv za sebe, vole. Jo, vole, museli jsme tady přinést dva nové ponky. Nové? Že ty, vole, vypadají stejně jako ty naše starý. Tak staré, no, ale byly těžké. Pojďte se všichni postavit! Vy jste jak pitonci, tak už se sakra postavte! Mám pro vás špatnou zprávu. Nedokončíme třetí ročník. No, to by bylo lepší než to, co vám chci teď říct. Co se stalo, soudruhu mistře? Dnes jsem se dozvěděl od soudružky ředitelky, že soudruh mistr Kireš pravděpodobně zemřel. Cože? Že by nedokončit ročník by bylo lepší? Tohle je lepší. Tohle už je nějak moc, nemyslíš? Já jenže... ale nic. A jak je to možné? Že se zrovna ty ptáš, který ho neměl v lásce. Pardon? Předevčírem večer vybouchnul panela, kde bydlel. Takže je pravděpodobně mezi oběťmi. Fakt? Já o tom slyšel. Prý celý ten panelák se zhodil. Vypadá to na atentát. Atentát? Ale prosím tě, výbuch plynu, to bys měl vědět, ne? Uctěme jeho památku minutou ticha. Ticho! Ticho tam! Tohle už je minuta. Ne. Začneme znovu. Tak, to bychom měli. Dneska jedeme na stavbu a je tady kousek. Budeme dělat radiátory, takže autogen, hlavně také klíč na ružice a pořádný vercák. Co máte vzít, už každý z vás snad ví. Na, tady máš klíče od skříně. Tak málo konopy, to nebude stačit ani na jedno topení. Mistře! Ano? Máme málo konopy. Já mám ještě v kanclu. Vemte, co je potřeba a jdeme. Na, Jirko, poneseš brašnu. Jako skvělý. Se neposer, ne? Včera jsi chyběl, tak něco odneseš, ne? Ale trochu si to odlehčím. Nevím, na co ponesu pět kladiv. Jenom bordel v té brašně. Ta stavba je kousek. Asi kilák. Na to brát auto nebudem. Dal jsem ty kladiva pryč a furt je to těžký jak hromada cihel. Nestěžuj si. Jo, ty máš co říkat. V kapsách pásmo, rysovací tuška, to musí vážit jako prase. To bych řekl. Jak
Akce Molotyháj! A Hitler? Pardon, myslel jsem, že tu ordinuje Dolaňský. Dolaňský. To furt pořád každý chcete toho Dolaňského. To jsem tak nesympatický nebo co, vole? Kde najdu toho Dolaňského? A neříkejte mi, vole. Dělá v Marnici. Ta Marnice je kde? Půjdete do protější nemocnice a tam už to budete mít na ceduli napsáno. Děkuju, nashledanou. Nashledanou. A, seš tu. A Michale, co tady děláš? Víš, že kvůli tomu blbému synovi jdou po mě policajti? Tak hele, co jsi měl s mojí ženou? Sex. Teda nic. Hlízo! Ještě jsem s tebou neskončil! Ty hajzle, kvůli tobě můj syn tady kradl! Jak kvůli mě? To je snad jeho problém, ne? Já ti dám jeho problém! Kdo mu to sakra dovolil? A nejhorší na tom je, že si to dělal s mojí ženou! Promiň, ona mě prostě přemluvila. Vrhla se na mě. Co jsem měl dělat, do prdele? Ty skončíš. Ty skončíš, hajzle! Ty se navyhazov, ty ksindle! Můj kontakt s Tyskal se o tebe postará. Asi těžko. Ty nevidíš, že tady leží? To ne. STP se o tebe postará. Sbohem! Pane bože, co jsem to udělal? Co se ti stalo? Upadl jsem a vypadni. Jo, jen klid. Ty mě nebudeš uklidňovat, jo? Debile. Musím něco vymyslet. Nebo jsem v prdeli. Ty vole, oni tady mají vyhořelý barák. To jsou věci. Chudáci. Musí to být hrozné přijít do barák. A pokud to někdo nepřežil, tak to musí být ještě horší. Nebudeme se zdržovat. Práce vázne. Ježiši, oni nám to neotevřeli? Zkusíme to oknem. Tohle je zatlučené. Budem to muset obejít. Skvěle. Tak hoši, výjimečně to bude oknem. Dobrý. Trocha legální zlodějny neuškodí. Tak co pak ukradem? Nic se tady krás nebude, je vám to jasný? Kde ty radiátory dali? Tady jsou ti železní sráči. Tak si je přeberte a po dvojicích jděte k nějakému oknu. Jo, a abych nezapomněl, nejprve uděláme radiátory nahoře. Mám dotaz, proč první nahoře? To máš jedno, ne? Přesně tak. Poberte vercák z brašny a puste se do toho. Vedu vám tady dalšího pobudu. Nechte si to, jo? Měl bys si sklapnout, trhané. Ale ne, vy ne. Bože. Soudruh Bezruč? Co vy tady? Ale, zavřeli mě za přiživnictví. Nepovídejte, jak to? Díky tady, soudruhu Domovníkovi, který mě vyhodil. O tom se mi teda Franta nezmínil. A proč bych sem se tím měl o tom zmiňovat, podražeči blbej? No tak. Ticho. Tak tu máme 3 bažanty. Vy si myslíte, že tam na svobodě si můžete dělat, co chcete? Tak to jste velice na omilu, soudruzi. Co každý z nich udělal? Tady ten Zdeněk Novák si vymyslel spiknutí a díky tomu je tady soudruh Pokorný František zavřený. Oba dostali 10 let nepodmíněně. A co tady soudruh Pokorný udělal? Byl to STBa, který se před STB skrýval. Aha, a tady ten... Soudruh Miroslav Bezruč, zavřený na 1 rok za přiživnictví. Tak soudruhu Bezručovi se nechce poctivě pracovat.
No tak my vás tady, soudruhu, donutíme pracovat, až z toho budete potit krev. A teď mluvím za vás tři. Budete zde plnit veškeré povinnosti, které zde platí. Jinak budete čelit následkům. Je vám to vše jasné, vážení? Ano. Teď vás tady soudruh Ptáčník oholí a pak zavene nosprej. A pak budete rozstřídění do cel po dvou. Mohl byste ustoupit, prosím? No dovolte? Jste nemyslíte vážně? Sakra, netrefil jsem to do umyvadla. Ale konec, může mi konečně líp. Okamžitě všichni vypadněte. Je to všechno? Chcete mi tu stan ještě nasrat? Mohl bych? Ven! Deset let. To nemůže být pravda. A kvůli komu asi, sakra? Ticho! Ještě jednou ceknete a budete to tady mít tvrdý. Tady zastavit. Vy dva si spolu rozumět nebudete. To teda nebudeme. Na nic jsem se vás neptal. Tak buďte tak laskav a držte tu svou nevymáchanou hubu. Vy dva budete mít celu zde. Tak polezte. Přeji pěkný den. A vás pošlu k jednomu kriminálníkovi. Určitě si budete rozumět. Hinku, máš tady kolegu. Je, konečně tu nebudu sám. Tak si to tady užijte. Který pak ty seš? Pokorný Franta. Já Hinek Sikora. Hele, jsem rád, že mi tu konečně někoho poslali. Je tu něco na čtení? Jo, foglárovky. To si děláš prdel. A nebo komiksy rychlých šípů. No prdele. Foglárovky. Klid, kamaráde, tady se budeš cítit jako doma. Hajzl tu máš, i s umývadlem, postel tu máš, jednu týdně dobrý oběd, co ti schází? Naprostý klid. Co ty přesně čteš? Když duben přichází. Jo, to čtu rád, starý, ale dobrý. To já čtu Stínadla se bouří. To je tež starý, to jsem četl snad 8krát za svůj život. No víc to ale četl můj otec. Aha, jsem zvědav, jestli Fogler ještě něco napíše. Pšt, promiň kamaráde, promiň. Pitomej pokorný, kvůli němu jsem tady. Co, vy jste tu jen na rok, ale co já? Víte, co je 10 let? No, to je pravda. Dobře mu ale tak, že dostal těch 10 let. Vás samozřejmě lituju. Musím se jít vychcat. Mně je to trapný říkat, ale nemůžu se vychcat, když tu někdo je. To já znám. Tím trpí hodně lidí. Kamarád měl problémy s tímhle. Myslím, že se tomu říká paru reza, to je ono. Já si raději na ten záchod sem. Jděte si na desku hajzl papír. Kdo ví, jak se k tomu tady chovají. Máte pravdu. A ty, Kejmi. Dobrá. Asi budu kakat. Bože, jen to ne. Honzo, vypadá to, že jsi mluvil pravdu. Honzo, slyšíš? Honzo, co to má znamenat? Co? Uvědomil jsem si, že se sem vracet dělá velká chyba. Myslel jsem, že začneme od znova, ale potom všem už není cesta zpátky. Omlouvám se za všechno, co jsem způsobil. Ahoj. Co jsi mi to, Honzo, udělal? Všechno jsem to podělal, pitomej doktor, kvůli mě jsou bezdomová mý přátelé, Lukáš je zavřenej, podrazil jsem otce.
Já už tady být nechci. Já to vezmu. Já. Veřejná bezpečnost. Igor Rotný u telefonu. Tak jsem vám zjistil, komu ten barák patří. Ano? Je to... teda byl to dům nějaké rodiny Andrlíků. Majitel byl nějaký Kamil Andrlík. Aha, moc děkuju. Naschledanou. Rádo se stalo. Naschledanou. No, to bychom měli. Teď už jen vypatrat tu poznavačku. Zavolám na informaci. Třeba nám řeknou, jaké auto to je. To je bezva nápad. Dobrý den. Potřeboval bych zjistit, jaké auto vlastní soudruh Andrlík Kamil. Andrlík. Aha. Corbus SC 1467. Moc vám děkuju. Naschledanou. No, a je to. Teď jen dát na seznam hledaných tohle auto a máme to v kapse. To nebude problém. Dále. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý, přejete si? Přišli jsme se zeptat na našeho syna Lukáše Konečného. Konečný? Jo, ten je tady na celé. Zatím se čeká na soud. Pak zjistíme, co a jak. Můžeme ho vidět? Jistě, pojďte za mnou. Vstávej z ty postele, máš tu rodiče. Jo? Mami, tati, co se ti to stalo, mami? Byla jsem unesena. Ale už je to v pohodě. Co jsi nám to udělal, Lukáši? Moc toho lituju, ale už je pozdě. Tak rád bych to vše napravil. Lukáši, podívej se, kde jsi? Já vím, mami. Já chci domů. Prosím vás, soudruhu strážníku, šlo by to nějak udělat, aby nemuseli to vězení. Uvidím, co se dá dělat, ale moc si o toho neslibujte. Tak jsem ti to zakreslil, můžeš navrtat ty díry. Jo, no, moc si mi ty křížky nevykreslil. Zapomněl jsem si ořezat tušku. Tak vrtám. Tak, jednu díru bych měl. Jenom na dvě to chceš dát, jo? A na kolik asi? Je to jen sedmičlánkový radiátor. Ještě hmoždinky. Představ si, že už s tou holkou chodím. S kterou? No s tou, se kterou jsme se potkali u té brány, nepamatuješ? Jo, ta brýlata. No, Monika se jmenuje. Hezké jméno na hezkou holku. To jo? Jen mám teď takové obavy. Předevčírem jsem mi slíbil, že budu na ní další den čekat před školou. Ale já tam na ní nečekal, protože jsem byl doma. A z toho máš obavy, jo? Je prostě řekneš, že jsi nebyl včera ve škole. To je jednoduchý, ne? Snad to pochopí. A snad ji ještě potkám. No tak to si píš, že ji potkáš. Sakra, nemáme hmoždinky. Tak pro ně dojdi, ne? Určitě budou v brašně. No jo. Se tady musí něco mít. Penízky, penízky. Nic, zatraceně. Co tady chceš? Jdu si pro hmoždinky. Hele, nic si teď neviděl. Ale já to viděl. Tak to laskavě nikomu říkat nebudeš. Vy jste zloděj, mistře. Tak hele, kamaráde, jestli něco někomu o tom necekneš, tak se postarám, aby si nedokončil třetí ročník. Tohle vydírání. Tohle je jen pojistka, rozumíš? Vy jste kradl peníze od mých kamarádů. Takže jestli cekneš, nedokončíš třetí ročník, rozumíš? Ano, soudruhu mistře. Tak já už půjdu dom, jsem unavenej. Dneska jsem dělal přes čas. Jo, jasné, měj se. Ty taky. Ale... ale ne, vás jsem tu potkat nechtěl. Já vás taky ne. Co to máte s obličejem? Uhodil jsem se. Já vám něco povím. Nedávejte si do držky. Toho se držím celou dobu. Vezmu si z toho ponaučení. Tak, tak.
dále. A, doktore, co jste si udělal? Špatně jsem spadl, hlavou o stůl. A co pak, že jste přišel? Nesete mi sváču? Mám u sebe akorát žvíkačky Pedro. Nechcete? No, můžete mi dát. Já je dost často žvíkám. Jsou dobré na uklidnění. Mohu se posadit? Jistě, jen si klidně sedněte, jako doma. Děkuju. Tak co pak mi nesete? Soudruhu Rotny, můžete na moment? Samozřejmě. Vydržte chvíli. V pořádku. Dovezl jsem ty kradené morfia. Ten idiot Šperl to tam nechal. A ještě mi s tou drzostí pro to poslal. Jaký idiot? Mluvíte tady o mém kolegovi. Omlouvám se. Proč jste to donesl s odpadkama? Oni totiž byli v těch odpadcích. A jaksi, nechtělo se mi na to šahat. A prdel vám utírá vaše žena? Co prosím? Na pitomé odpadky se bojte šáhnout. Ale svoji řitě se neštítíte, co? Ale... Jo, to jsem hledal. Tak kde jsme to přestali? Ještě v ničem. Chtěl jsem se zeptat, jestli už mám nechat pohřbít toho vašeho kolegu. Nepočka to ještě. Víte, problém je v tom, že já už mám přeplněné boxy. Už mi asi třetí den leží na stole. A sapra. A toho kluka máte taky na stole? Toho ne, pro něj jsem ještě jeden box měl. Mám to, tak je co každý půl dne prohoďte. Soudruhu, člověk není Coca-Cola, že ho můžete jen tak prohozovat. Víte co, pošlete ho už do krematoria. Výborně, jsem rád, že jsme se dohodli. Tak naschle. Vy už jdete? Víte pane, o, pardon, soudruhu, práce vázne. Pro vás ano, pro mě ne. No to je mi jasný. Jak jste to myslel? To je dobrý, mějte se. Jak jste to myslel? To je dobrý, no to je odpověď. Jak takový člověk mohl vystudovat medicínu? To nechápu. Tady máte papání. Jedna ryby. A do prdele. Štěstí, že je zvěrýmek zvedle naší kanceláře. Ještě, že tady nepracují ochranci zvířat. Ty by mě hnali jeden na lidi. Tak. Ne, to je ten jedna ryby. Kurva! Už jsou 3 hodiny a ona nikde. Co pak? Ty nejdeš dom? Já tu jaksi čekám. Na koho tu můžeš čekat? Na moji kamarádku, je kadeřnice. Ale kadeřnice dneska skončily ve 12. Nejde tam elektrika. Aha, tak děkuju, mistře. No maj zač. Ty seš vážně chytrej. Mám to udělat nebo ne? Sakra! Já to musím udělat, jak mě ten hajzl dostane sám. To jsem já, Jakub Dolaňský. Ty? Co chceš? Potřebuji si s tebou promluvit. O čem? Ty si chceš se mnou promluvit? Hůj dál? Nerad bych se s tebou vybavoval tady na chodbě. No pojď. Víš, chtěl bych to s tebou urovnat. V čem jako? V tom, že si píchal mou starou? V tomhle? Já věděl, že budeš zuřit. Ty! Sakra! Já mám 100 chutí ti teď opět vrazit! Chceš být zažalován za ublížení na zdraví? Tohle do toho netahej! Nemyslíš si, že tě nepotopím? Ty to budeš mít tvrdý! Nechtěl jsem to vytahovat. Hej, blázne! Nechal bych tě žít, ale ty bys si to nenechal jen tak. Prosím, prosím tě, nezabíjej mě. Moc tě prosím, nedělej to. Udělám pro tebe, co budeš chtít. Prosím tě, nezabíjej mě. Prosím, byli jsme kámoši, prosím tě, nedělej to. Nevěřím. Tak blbej nejsem. Sbohem, kamaráde. Je mi to líto.
Vem si mě za to, vem si mě hned, že čelím tu bude, co nevidět. Jsi jediná holka ve Vietnamu, musíme si užít, tak se ke mně otoč, a sakrčelí, musíme užít. Musíme užít, musíme utíkat, minama se prodírat, bungee obskakávat, slepice nakopávat. Má blonděta lásko, já tě tolik miluju, budu ti po boku, to ti slibuju. Ale kamaráde! Co, kdo, co, je první pád. Tady jsem, tak ke mně pojď. Kde jsi? Tady sakra! Kdo jsi? Jsem Kakabaja, šaman všech šamanů. Postavili mě zde Afričané, abych hlídal tento most. Dělaj si prdel? Vůbec ne. Celé odpoledne tady poslouchám to tvoje naříkání. Rád bych ti pomohl. Jak mi může pomoct odpadní trubka? Ty hňupe, já nejsem žádná odpadní trubka. Jsi asi světovaný, ne? To snad to kapnul, odpade. Neser mě. Jsem tříhoký šaman Kakabaja. Jsi jen výplodné fantazie, Kakabajo. Slyšíš to? Někdo se tam vybavuje. Kakabajo, ty idioty! Seš odpadní trubka! Co to tam je za debila? Vypadá to na ožralu. No tak ho vykopnem. Jo, srat se s ním nebude. To je... Ale... Je... Staří dobří kamarádi jsou tu! Kdo tam je? Já je nevidím! Skopni, odpade! Ty hajzle! Co je? Kvůli tobě jsme na ulici! Klidej, hoši! Už brzy budete mít ode mě pokoj! Ty hnise! Jak jsi nám to mohl udělat? Dej mu do držky, parchantovi! Připravím mě o celou hospodu! S radostí! Ah. Já ho zabil! Vytáhni ho! Musíme zavolat záchranku. To ne, nebo nás bezpečáci najdou. Ty vole, co teď, já neumím plavat. Já taky ne, vypadnem. Ty ho tu chceš nechat? Chceš jít do vězení? Ne. Jdem pryč. Ty vole,